Pěkné ráno do snídaně s Novou. Říká se, že nejhezčí pohled na svět je pohled z koňského hřbetu. Ten si můžete vyzkoušet zde, v Řepčíně Favory, v Penicích. A vedle mě už je správce a jednatel Řepčína Favory, pan Tomáš Havelka. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak dobré kde ráno. To konkrétně jsme? Nacházíme se právě na nádvoří barokního statku Benice, který je kousek od Benešova u Prahy. Jsme asi od zámku Konopiště 5 kilometrů. Tak mají vás tu, koukám, hodně rádi. Tak co to je, ty vaši chovanci? Co to tady máme za koně? Jsme Hřebčín a máme zde 50 starokladrubských koní. Jsme chov kladrubského koně. Letos se nám zde narodili 4 ždíbátka. Na portále Chudy z Nudy jsem si našel, že tyto koně mají za sebou bohatou historii a že jsou téměř šlechtici. Je to pravda? Plemeno kladrubského koně má historii 400 let. Byli šlechtění do kočáru císaře Rudolfa. Ona ta historie je tady vůbec úplně všude kolem nás, dokonce i statek tady má svou historii, který si můžou návštěvníci také prohlídnout. Tak jak je to s ním? Statek leží na nádherném místě konopišského panství a jeho historie sahá až do 14. století. V této podobě, jakého dnes můžeme vidět, byl zbudován v polovině 18. století. A když sem přijedu, tak co tady můžu vůbec očekávat? Jsme zde na statku s koňmi, to znamená, nabízíme zde výuku jezdectví, nabízíme zde svezení v kočáře, pro menší děti nabízíme svezení na poníkovi, děti zde mohou navštívit i naše minizoo, které je přístupné kdykoliv zdarma a je tam velmi široká pestrá paleta domácích zvířat, oslíci, poníci, ovečky, kozy. Takže kdyby se chtěl naučit i já, úplný amatér, jezdit na koni, mám šanci? No rozhodně, rozhodně. Rádi tě zde přivítáme na celý víkend, kdy můžeš spát i na našem penzionu, který je přímo součástí tohoto nádvoří. Součástí je i naše restaurace, kde nabízíme velmi skvělé gastronomické speciality. A doporučoval bych, že bychom tě dvakrát denně vzali do sedla, aby si získal základ jezdectví. No možná, že by to pro mě chtělo nějaký třeba 14-denní trénink, což je vlastně možné taky, protože v rámci léta tady budou i letní tábory jezdecké. Jak se rozběhne léto, tak začátkem července začínáme týdenní turnusy dětského letního jezdeckého tábora, který běží po celé prázdniny. A jinak během prázdnin a léta, co všechno za aktivity tady můžou návštěvníci? Každý pátek zde hrajeme divadlo. Je to pohádkové divadelní léto, kdy už tradičně se zde schází rodiny s dětmi a malé děti zde stráví krásnou hodinku s pohádkou hranou divadlem. Nejbližší termín, to znamená už tento víkend, jsem se dočetl, že by tady měl být den otevřených dveří. A to znamená, že nás tady čeká co? Přijďte k nám 23. května, kdy zde máme v sobotu den otevřených dveří Hřebčína. My vám zde ukážeme veškeré prostory našeho Hřebčína, řekneme vám vše o chovu kladrubského koně, o našem chovu a samozřejmě vás také svezeme v kočáře a na poníkovi. To asi vaše děti. A tady veškeré tyto aktivity nabízíme zdarma. Tak to je důležitá informace a dokonce nejoblíbenější české slovo zdarma, ano. A co se týče dalších aktivit nebo spíš dalších zásadních programů, které chystáte, dalších akcí, co byste vypích a doporučil? Potom nás v květnu čeká 30. a 31. národní soutěž ve vozatajství. Je to první ročník pod Českou jezdeckou federací, který zde pořádáme. Budou zde ke zhlédnutí nádherné kočáry se skvělými kočími a koňmi. A další akce, která je zase už tradiční, 20. června, bude zde jahodobraní. Je to festival jahodových chutí. Podle loňského roku předpokládáme velikou účast návštěvníků. Tak, já si půjdu vyzkoušet zařádit na nějakém tom oři, vám děkuji za rozhovor a vám přeju pořád pěkné ráno. Děkuji. Tipy na víkend vznikly za podpory agentury Czech Tourism a portálu kudyznudy.cz.